Čau, se tady Kid Pro Cinema a dneska tady máme další pokračování ze hry Lucky Block. Jestli se divíte, protože jsem slíbil, že už nebudu natáčet. Tak jsem se už nemohl odvolat, takže jsem musel natáčet dál. Mě mi je, jestli to je nový rok, nebo ne. Musel jsem to prostě udělat, takže smůla, co mám dělat. Jo, když to mluvíme, tak ještě hezký, krásný, hezký nový rok. Tu jsem zítra. Tak, až tomu nezapomeňte nechat like, odběr zvaneček, díky za to video. A jestli chcete přijít na Discordu, můj se Kid Pro Cinema. A nebudu to prodlužovat. Jdeme na to. No, dneska mám plánu obejít všechny svět. Celý svět tohoto, celý Lucky Blocku. A tam tuď, až a tam tuď. Začneme tady. Když se začíná přepolivit, to mluví Lucky Block, jo? Musíme tady? Tady mám. Mám kompáč a mám ho. Jakoby nic. Jdu tam znova. Že nemůžu, ale tady jsme tam. Tam je co je. Oho, tam je co je. Takže si dostanem. Ej, takže potom něco hodím, že co? Jo, tam tu. Mi to, já to potřebuji možná. A? Pojď, trv se. Na rameno. Tady přesně. Pojď. Počkejte. Dobrý, takže... Já jsem se potřeboval zapravit. Tak, je, to jsem nechtěl. Ne. Dobrý. Pojď. Trv se na tu hlavu, pojď na tu hlavu. Yes, tam na hlavě. Tak. Až tamhle. Zděláš srandu. O, jsme na hlavě. Kde je ramínko? Hele, tamhle je plný svět. Bum, to vlastně čelím. Ten portál nechci. Bum. Ubi laky. Ubi laky bloky. Hele. Tam nemám mou chvalíčka. Tady má pán. Tak, to je dobře. Je to, že jsme tady ta postavička. Tamhle je zrozbuzený svět, dobře. Tak jdem. A jsou komen bloky. Nevím. To lidi nepřežijeme. Cibo, to nepřežijeme. Zůru dolů.
nutím jich balít vody, nebo tady vajíčka toho portovací. Proto se skočíme. Hele. Kráva. Uzor krávu jdu, je projdu. Čističan. Je ten blok. Tamhle je ten blok. Ještě trošičku. Teď mi třeba vedlo. Ne. Jo, by to ještě to něco. Já se nemám všechno zaplý. Tak, teď to šlo. Teď to dělá redstone. Tak. A jej, ty jancíčko. Můžu prýt. Bubu. OK, já to díru. Nějaký bloky. A sem se vru hloubka. No, armor. Prostě. Tak. Ne. Spadni. Tak čus. Nech, kde přežil. Medvěd. Ne. Boom. Hele. Tady bych to mohl přežít. To ne. Tak jdem zpátky. A boty? Blesk? Aj. Sakra, kde to spamuje? Spadni. Ten blok nespadne. A blesk? Hele. Máme to. Pojď, rychle dole. Ne. Yes. Jdi dole. Nemáme klupač. To je velký tunel. Jdeme trčka. Nemůžu tady trčka, abyš mi dal. Je, to bylo pomalo vidět tohle. Konec. Ne, není to konec. Tady jsou to dobré. Teď, dobrý. Kde je venek? Jo, tady je velký venek. Jak se mám dopočít dostat? Ne. To je půjde. Dobrý den, co je zvětné. Hele. Ne, tam jsou tamhle hranice. Musím si tak musím zabít. Jdeme po čtvrdě obstání. To neudělá velký tvrdý přistání. Se despawne vlastně. Počkej, uděláme jednu rychlou variantu. Uděláme to velikou. Tak. Bum. Běžme. Běžme. Mám to. Jaký tady malinká vychytávečka? Jak se nechat věci? A jdu jako dolů. Mám ender oči. No a zdržet si to tohle.
Tam je voda. Já jsem tedla, tady je voda. Oh. Ne. Ty blesky jsou hrozně. To je Lucky Block. Já mám chtěl bytoš nějakýho vitra. Já bych mu chtěl lebít jako. Tak tohle to mají fakt bude vitra. Nevím. Třeba jo. Au. Tak já je zombie. Nechtě. Yes. Hule, lodní bájom. Ok. A tady jsme. Tady je ta voda. Lávo voda. Buko, to je pěkný terén. Kurňa fix tady je vody. Aha. Ojoj. Pronuj. Zabít svině a maso. Zabít ti, pardon. Do co by to mluvilo? Nemůže to mít vyvedy. To bylo vyrozená 1.13, to si myslím. To je odpravený. Dorky dostávání. A pojď. Yes. No je vodě. Vyklad. No, dělej. Nice. Můžu mu skočit, dávady. Ok. Tady je ten. To je hezky s vodičkou. Mám se třeba tady. Ale to byla šla. A hele, například tam jsem v podě. Hele, vidíš? V podě se nemůže. Hýly, pojďte ke mně. Hýly. Tak. Ajaj. Dobrý. Ajaj, to chcípnu. Ajaj. Pojďte. Tak chtěli, pojďte. Ne! Pachostím se. Štěrk, hlína, to je hudba nějaká. Víš, že je to? Bude kratší. Běžím. Kde být půlky? No, ale myslím, že to je endračí. A piju! Vody. Yes! Dobrý. Jsme blízko. Plak. A káčeme, Bluňk. A tady jsem ta kostnice. Já. Nejen hej. Ale... Já toho to tady taky dobojím, hele. Elytra! To je armor. Medvěd. To je skaton. Ne! Kajka se tam... Ne, kajka se tam elytra a poletíme. Čekaj,
Já si teda mám na tu hlavu. Pěkně, super. Tu hlavu. Úplně mimo. No, to říkám. Pojď na rameno, pojď. Jo. Dobrý. Tak. To jsi štěží. Leď. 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 Ne, ne, ne. Proti něho je zachránit. A uj. Ne. Vyletíme. To je pohoda. Těch jsme my chcípem. Ne. Bluhavka, bluhavka. Dělej, dovody. Já musím jen to zabít. Blesk. Proč to mám dělat? Ne, prosím. Vůlka hamkama. Good master. Ale ne, turbo to bík. Ne, turbo to bík. Počkejte. A teďka se zkusíme zahrát na chvilku Roblox. A zkusíme se zkusit nějakou hru, minihru. A uvidíme, co se najde, tak chvilku počkejte. Takže se musím zkusit na Robloxu, takže můžeme si teda to zahrát. Takže jdeme na to. Teda zabiju. To mnaký taky auto. Ajaj. Kam, už to by to rádi chápali. Tak jeďte. My si dejte. Ale sedejte. Tady vám jinou nic neudělám. Tohle běžte do furbetu. Ještě dolů. Sedněte si. Jedem. Toto ty kameny zabijí. Já to za. Au. A na to já ty auta. Nic se vidím. Vidíte, jak prostě lidi prostě jdou tak rychle, potom se vybouraj. Mňonk. A hop, skoč. A jdem. Musíš dokrát dělat mňonk. Hele, jdem dole. Sednem, skočíme. Ne. Skoč. Jo, nemám nohu. Ty idiote. To jsou idiotský skiny. Wow. Už jsi uhni ty idiot. Aha, nebo to čo? Má toto. Mě brzdí. Skočit. Jo, se pije jednoduchý. Vypadá to jednoduše, ale ty kameny. Máme ty auta. Ty, jak tam to jede? Nyong. Musím si dát pozor. Zara mi to najedí? Ne, není jedný. A tady je nějaká odbočka. Ojej, jenom to upřímu. Je to pojďte na mě. Taky ne. Moje hlava. Kurva, jsem to tady jel. Jdu věci, jedem. A jedu. Vypadá to bleděl a jedu. Ne. Jedu. Tutut. Ne. Fuj, co je to hnus. Já mám lepší, já jsem diskomen. Z Česka mají nejlepší skiny.
z Německa, fuj. Ním a zami Ameriky. Konec! Já jsem diskomen. Tak, a jdem. No, hop, skočit. Pá to bladě, ale jedu. Skáču a... A jo, auto, mě musím. O ty věci tady. Jak to tam letí? Ňu, ňu. Tři. No já nechci žádný závod. Radši sem. A má to letí. No. Jedu za mnou blok, ale jedu. Blok je rychlejší. Yes. Jojs. Ne. No, help. Ty celý od znova. Ne. Hele, díky bohu. Kámo, nice. Ty to předělaný. Happy birthday. Tohle vemu. Okay, co tady je dál? Jaký obíčko. Aby. A tam mi co je? A my se mám jako. Tak máme tohle. Tak to už máme. Máme hodinky maximálně. Letíme. Hop. Vízli. To bylo easy. Ne, nebo to nebudeme dělat. Děláme to hezky podle lidé. Nebo prostě normální klasický objekt. Tak. Ještě tohle. Tak. Jeb toho vlák první. Kráme. Ty. Co toho? Jím. Ajoj. Co to je vlastně zvolí? No to říkám. Máme tu? Já máme, ale tu máme. Njuuu. Někdo bude třeba dělat efekt za mnou, já bych dělala. Já dělá. Kde je? Je to lucha. Lagoon platform. To je taky zpátky. A takhle to pouzíme, ne? Njunk. Na hodinky. Boom. Dobrý den. Vidím tu paní prvního. Jo, co neštěme? Uglečten. To dalíme. A, už. Se stejně.
to je... To je jako co? Služí na méně bytí nahoru. Jak je to? Aha. Asi... Letíme! A letíme. Mňonk. Jak hodíme? Mňonk. A drž se. To už jsem byl nakládal. To za mnou naklání. Au. Letíme zpátky. Tam, letíme. A já úplně zní moc věta. Úplně mimo i to bez ničeho nechci cvět. Náma. Tam je jako. Je mi úsměv. Tam je to vidí. To je vidí. Zbavujem. Na kole ti to. To se to... Hala. Break then. Come and give your love away. I'ma let you fall, but I won't let you break.
cítíš blízk. Schvěď. Už jde morča, armor morča. Já byl na celý propočítat. To funguje. Znám i na mobilách. Co? Dáš jim víno? Na drink? Ten úsi je veliký. No, to je klap. Jsem doma. Hele, nejí mu t-shirt. Teď já se mnou končím. Doufám, že se vám toho tady vidí. Líbilo se mi to, kurva, že mě dí. Líbilo se mi to, ale to je skoro, že mě dí. Teď se s vámi rozloučím. Takže... Čus lidi.